Yes, ano, v temnotě, v obrovské leviatan a tady to vypadá fakt na nějakýho obrovitánskýho. Nastavit tady na, na a dneska si podíváme na právě teďko vyšlej trailer na Subnautiku 2, která už bude třetí Subnautikou, ale je to dvojka, je to složitý, každopádně nová Subnautika, na kterou se všichni těšíme. Pojďme na to. Ten trailer má minutu 18, ale myslím si, že by nám mohl prozradit spoustu o té hře, takže uděláme si takovou menší, takový menší rozbor. Doc. Okay. Vypadá to graficky naprosto krásně. A co je důležitý, a tady to pozostavím, pozastavím, důležité je, že se to bude odhrávat zase pod vodou. Bylo spousta spekulací, spousta lidí za mnou chodila, jestli třeba semnotika další nebude u prekurzorů někde na cizí planetě, protože na konci byl zíru spoiler, uh, jsme se tam přesunuli, ale uh, jak jsem říkal, a moje teorie vždycky byla, že semnotika prostě musí být pod vodou. Takže ano, tady se nám potvrzuje, že to bude pod vodou. A mimochodem, mrkejte na ty korály, na ty rybky a všechno. Prostě to, co máme rádi. Tady přesně je. Ale to, co tady i je vidět, já teda schovám svoji webku. Tady si všímám nějaké velice, ale velice zajímavé struktury. Takže to mi napovídá, že jako možná bychom se mohli dostat někam, kde jsou nějaký starověký, opuštěný struktury nějaký civilizace nebo něčeho takového. To by mohlo být hodně zajímavý. Ale nevím, tohle je jenom moje teorie. A všechno v tomhle videu budou všechny jenom moje teorie. Tak, pojďme dál. Máme tady mimochodem postavu. OK, jako takhle. Tohle to, takhle nebude vypadat hra, ale už se tady můžeme seznámit s první osobou. Tady má v ruce skener, uh, skenuje nějaký korál, vypadá to. Takže Klasika, to, co známe ze taky. OK, no tak tohle to bylo. Tohle to bylo hezké, vážní přátelé, tady, jak se vzedmul ten krab. Myslím si, že tvůrci se taky pochopili, že lidi chtějí obrovský leviatany a že to je něco, co dělá hru obrovsky zajímavou. Mně se líbí hrozně tyhle ty chapadla, a líbí se mi tady ty kukadla a tak dále. Za mojí webkou není nic, co bych vám musel ukazovat. Každopádně, hodně působivý. A takhle, jestli tam bude třeba přesně takový krab, kde vy poplavete a najednou se pod váma urve normálně kus korálového útesu a začne na vás útočit a ještě takhle velký to by mohlo být hodně dobrý. Otázka taky může být, jestli bude Subnautica 2 pořád na planetě 4546B a já si myslím, že podle vzhledu by mohla být. A myslím si, že by se to tak nějak mohlo držet, ale to je zase jenom moje spekulace. Pojďme mrknout dál. Tady slyšíme mimochodem zase klasický zvuk, když vám dochází kyslík. A tady ho to začíná stahovat, to je docela dost zajímavý. Pakliže by tam byly nějaký proudy, jak už to známe třeba z Minecraftu, ale nechci to přirovnávat k Minecraftu, který by vás prostě stahovali dolů. To by mohlo být docela dost zajímavý. A je to další aspekt semnotiky, který by mohl být jako další výzva pro hráče semnotiky. A líbí se mi, že jako tady zatím těchhle z těch věcí je docela dost. Mimochodem nechtěl bych, aby mě to začalo stahovat do hlubiny, když mi začíná docházet kyslík. To je jako noční můra tohleto. A kor do takovýhle tmy, když prostě nemáte ani nějakýho sítraka nebo něco takového. OK. Tohle to, tohle je určitě ponorka. Ale mně by se mega líbilo, kdyby si Subnautica začala hrát s temnotou a přidala tam takový ty hrozně creepy ryby, jak mají obrovský zuby a vepředu mají takovýto světýlko. To by bylo totiž naprosto super. Kdybyste prostě byli na ponoru a najednou se před váma nějaký světýlko a vy byste k tomu jeli a najednou by se tam v obrovský zuby a začalo by vás to trhat na kusy. To si myslím, že by bylo fakt ale hodně stylový. Tak. A Tohle je důležité. Subnotica 2 bude mít multiplayer. Kooperační, takže budete hrát společně na jednom světě a budete moc hrát. Nevím, jak to je, jestli ve dvou lidech nebo ve čtyřech, to netuším. Za mě je k tomuhle tomu jenom jedna myšlenka, kterou vždycky říkám na stíhře, když se mě na to někdo ptá. Pro mě je důležitý atmosféra té hry. U Subnotiky to vždycky byla atmosféra té hry. A když potom. Uh, budete ve víc lidech, tak si myslím, že to té atmosféře může trošku ubírat, takže uh, bude hodně důležitý, s kým budete hrát tu hru a bude důležitý, abyste drželi tu atmosféru. Tak či tak si myslím, že si a v tyku můžete užít i ve víc lidech, a je to něco, co lidi, fanoušci, hráči uh, tak chtěli od tvůrců Subnautiky už od začátku a jsem viděl jeden rozhovor, kde oni říkali, že by to hrozně rádi udělali, ale ten engine na to není od začátku postavený. Takže se mi hrozně líbí, že Subnautiku 2 takhle postavili od začátku a že vlastně tu Subnautiku budeme moc prožít ve výsledech. Já pořád ještě přemýšlím, jestli budu dělat průběh v singlu a nebo s více lidma, protože zase pro mě ten singl jako fakt je atmosféricky úplně, úplně paráda. Ale uvidíme, když tak mi můžete napsat do komentářů, jestli byste chtěli, abych to natočil s někým a případně s kým. Takže dejte mi vědět do komentů. Ok, tady to vypadá, že slečna je v sítraku. Vypadá. No, počkat, ne, tohle není sítrak. Počkat, tohle není sítrak. Já jsem myslel, že to je sítrak, ale ono, ona tady sedí takhle. Makejte na to. Tohle je to nějaký nový vozítko. Ok. Na druhou stranu, teda, nevím, jak se chce tenhle ten chlapec vejít do tohle z toho vozítka, protože tohle z toho vozítko zcela jasně je jedno pro jednoho člověka. A, ale co je zajímavé, my tady sice nevidíme zadek tohohle z toho vozítka, ale možná by to mohlo fungovat podobně jako c -truck, že by to mohlo mít nějaký připojovací moduly, protože tohle samo o sobě může být cool, ale nevidím tady nějaký další využití. Takže pakli, že by se třeba na tohle to místo nenapojovaly nějaký ruce, jako tomu bylo třeba u Prona, a myslím si, že jako tam ten potenciál je, protože my jsme hráli vlastně modovanou subnautiku a přidali jsme si ruce na... Uh, no, na, Jo, na simota, Tak, ty se v tom úplně zamotal, sorry. Na simota, tak to bylo hrozně super. A ono to na tom prounu je taky super, ale prostě jako jste takový nemotornější a tak dále. A kdyby ruce byly přiděleny na ponorku, tak to za mě je naprostá paráda mít to i ve vanile. Takže tak. Yes, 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 yes čále, Já to tady musím pozastavit. Uh, protože Yes, ano, v temnotě obrovský Leviathan. A tady to vypadá fakt na nějakého obrovitánského krakena. Uh, Tohle to mi hodně připomíná v Subnautice se zírou v těch jeskyních ty šedou leviatany, Ale jsem rád, jsem hrozně rád, že svítí nebo světelkuje jenom část toho leviatana, Že zbytek je prostě temný, Že je to prostě zase... Uh, návrat k původní semnotice, kde ty leviatany nebyly nějak barevný, nějak to, byly prostě děsivý. Uh, Reaper leviatan do dneška za mě je nejlepší leviatan ze všech, protože je sakra děsivý. A tohle to chapadílka k normálně, obrovský chapadlo, obrovská chobotnice, obrovský leviatan. Tohle se mi líbí. Tohle se mi jako opravdu líbí a myslím si, že to jako vypadá slibně za tím Samnotice. summon of OK. OK. No a dočkáme se jí. 2025. Uh, RLX se blíží, ještě to není hratelný, ale hned jak bude, tak my to samozřejmě zahrajeme. Ale já se na to extrémně těším. Já jsem, já jsem hrozně skeptický k tomu multiplayeru a doufám, že to tu hru uh, ne, nezničí, ale jakože to prostě neskazí ten zážitek, protože se mnou vždycky byla o v tom zážitku a tak dále. Ale z tohohle, z toho traileru, líbí se mi to. Myslím si, že tvůrci uh, slyší komunitu, koukají na to, co se moduje a ví, co ta komunita chce, a dávají to tam. Takže z tohohle já jsem extrémně nadšený. Hodně jsem se bál, jak to bude Subnautica 2 vypadat. Pojmenování za mě je naprosto naprosto prd, protože už jenom, i jen abyste byste věděli, pokud nevíte, tak uh, Subnautica byla jednička. Pak byla druhá subnautika a to bylo Below Zero. Mezitím předělali jedničku na Engine Below Zero a pojmenovali to Subnautica 2.0 a teďko vyšla třetí subnautika, která se jmenuje Subnautica 2. Nedává to smysl. <laughs> Ale uh, těším se na to velice. Takže, to by bylo k subnautice. Uh, já se s váma pro tohle video loučím. Určitě mi napište, co si o tom myslíte, jestli se těšíte a nějaký vaše třeba teorie, co tam, co tam můžeme potkat, co, co si myslíte, že to bude a Hlavně, jestli si myslíte, že se bude rozvíjet příběh prekurzorů a jakým směrem. A jestli budeme moct třeba navštívit jejich planetu. Uvidíme tyhle všechny informace, jakmile vyjdou, tak já vám je tady naservíruju, pokud budete chtít. No a jinak se s vámi loučím, mějte se krásně a zase u nějakého dalšího videa. Čau, čau.